Vážení přátelé, věnujte chvilku pozornosti. Dovolte, abych přivítal paní místostarostku města, paní Gabrielu Viránkovou. Děkuji za pozvání. A nyní se blíží ten slavnostní okamžik, kdy můžeme vyhodnotit soutěž o nejlepší českoskalický med, která proběhla letos už 8. ročníkem. A můžu konstatovat, že se zúčastnilo celkem 23 vzorků medů. Sami jste asi ochutnali, tak víte, že prostě rozdíly mezi těmi medy jsou opravdu minimální. Každý med je dobrý, protože každý z našich členů tomu dává svou lásku. Neděláme to pro žádný biznis. A z té výsledkové listiny plyne, že vlastně na třetím místě se umístil med přítelkyně Millerové. Ondřišky. Děkuji. Takže gratuluju. Tak, na druhém místě se umístil vzorek medu přítele Pošťádala, ten se omlouval. Ten se omlouval, protože má jiný program. A jaké to bylo číslo? To byl, jo, já jsem vám neřekl číslo vzorku, tak pardon, ta trojka byla vzorek číslo 4, jo. Takže čtyřka. Přítel Ošťádal má 14, jo. No a teď asi to nejdůležitější. Na prvním místě se umístil vzorek číslo 1. A je to vzorek, který přinesl přítel Zápotocký. Gratuluju. Děkuji vám. Super produkt, takže získáváte teda odměnu medaili nejlepší med československé republiky, tady funguje. Co vám dají?